Jste si připravili skladbu, u které až začneme hrát, tak prosím pěkně nevstávejte. Je upravená ve verzi, kdy není nutné vstávat. A ta skladba má zajímavý příběh, protože napřed to byla báseň. Báseň, kterou napsal Friedrich Schiller, a byla to báseň na oslavu přátelství mezi lidmi. Ale o něco později, v roce 1824, tuto báseň zhudebnil Ludwig van Beethoven. A v roce 1955 se tato skladba stala hymnou Rady Evropy. A ten příběh pro nás Čechy přichází v roce 1985 a v roce 2004, kdy tato skladba se v roce 1985 stala hymnou Evropské unie a my jsme od roku 2004 součástí. A je to skladba Óda na radost.